Je tu další Piano Talk Show, dneska je tu se mnou Klára Šidlová. Ahoj Klárko. Ahoj Jirko. Tak my se známe dlouhá léta. Klárka je kolegyně z divadla a vůbec tak se jako známe dlouho. Ale nezačneme úplně od divadla, vlastně jo, protože ty jsi vystudovala hereckou školu. Ano. A protože tady ten náš pořad je vlastně o tom inspirovat všelijaké lidi, ať už chtějí dělat, co chtějí dělat, tak aby je nic neodradilo a šli dělat to, po čem touží vlastně. Takže moje první otázka bude taková, jak tě napadlo herectví a co na to vaši tehdy teda říkali? No, naši proti nebyli. Já jsem chodila do dramaťáku, do dramatického kroužku ve Znojmě. Tam pocházím z vesnice, z Mikulovic a tam jsme hráli i s mým bratrem teda. No a studovala jsem školu, střední pedagogickou školu, kde jsme měli taky vlastně trošičku divadlo, jsme tam hráli, ale divadlo pro děti. A tak mě to napadlo vlastně po té střední škole, kam dál jít, a byla to možnost vyšší odborné školy ve Zlíně, protože tady zrovna studoval jeden kamarád, který chodil taky se mnou do toho dramaťáku, docela si to vychvaloval tu školu, tak proto jsem to zkusila. Jaké byly tehdy sny? Stát se herečkou, hrát ve filmech, v divadlech? No já jsem vlastně měla sen té učitelky ze začátku, protože moje mamka je učitelka a tak nějak v tom vyrůstáme v rodině. Ale potom jsem si říkala, ano, to herectví je fajn a chtěla jsem hrát v divadle. Ale pak i teda při tom studiu herectví mě to nějak jako, ne, že by mě to nebavilo, bylo to fajn a to studium bylo skvělé. I ta praxe v divadle, hráli jsme v Městském divadle Zlín, ale to prostředí nebylo až tak asi úplně pro mě, jakože nemám třeba takové ostré lokty, jak možná v divadle jsou potřeba a tak. I mi to bylo řečeno teda. Jak vybojovat tu hlavní roli prostě. A já jsem při tom studiu herectví i studovala dál pak vysokou školu učitelství prvního stupně a učila jsem, vlastně jsem začala učit v hudební škole Yamaha tady a tak nějak mě to chytlo, ta kombinace, a říkala jsem si, že bych chtěla třeba hrát v nějakém amatérském souboru. K tomu se pak dostaneme. Jo. Tak pojďme se bavit teda o Yamaze. Jak je Yamaha škola jiná oproti klasické zušce třeba a pro koho Yamaha je? Naším heslem je učení je radost. To je takové docela zásadní. Učíme ve skupinové výuce, takže ty děti nemají strach, nemají trému, nebojí se jít třeba do té hodiny, protože jsou tam i kamarádi, nikdo je tam nějak neznámkuje, neskouší a prostě učí se hrát na klávesy, na flétnu, na kytaru, ale takovou jako vlastně hravou formou. A vycházíme z toho, co oni zvládají. Jo? Nejsou tam kladeny žádné nároky, žádné talentové zkoušky, s tím, že si je dáváme do skupinek tak nějak, aby byly na té stejné úrovni. Někdy nejsou na stejné úrovni a tím víc je to může motivovat a doma si hrát a cvičit dál víc, jako, protože ví, že někteří to zvládají líp a je fakt, že je to může i někdy demotivovat, ale právě, že je tam nesrovnáváme a oni hrají vlastně zároveň všichni. Jsou tam různé cvičení, kdy hrají každý kousek skladby sám a tak, můžou se prezentovat i na vystoupení, a kdo má větší ambice a tak. Ale tím, že hrají třeba zároveň, tak ono to dítě je rádo, že si hraje. Trošičku si stáhne třeba volume a hraje třeba jenom jednou rukou, pak hraje třeba druhou rukou a ví, že když se mu tam něco nepovede, tak si toho jakože nikdo nevšimne a je rádo, že hraje, je rádo, že tam může chodit a je rádo u té hudby. A to mě právě na tom docela baví, že ty děti k nám chodí rádi. Že si hrají na ty klávesy, že se opravdu taky něco naučí. Není to třeba dál, že by šli na konzervatoř, ale jsou i tací, kteří jsou moc šikovní a zvládnou zahrát vlastně cokoliv. Super. Jaké to bylo rozjíždět tu školu tak nějak od začátku?
Já jsem to nerozjížděla úplně od začátku. Hudební škola Yamaha je v České republice od roku 1994, kdy to začalo tak nějak ve Znojmě, v Brně, v Českých Budějovicích, v Praze, nechci na nikoho zapomenout, ale začalo to i v Hodoníně a ve Zlíně. A pan ředitel, který měl tyhle dvě pobočky jako spolu, tak vlastně to vedl tady. A já, když jsem v roce 2002 přišla do Zlína, tak protože jsem tu Yamahu znala ze Znojma, moje mamka tam učila od začátku, tak jsem se pídila potom, kde bych si tak mohla najít brigádku, abych vlastně při tom studiu si mohla něco vydělat. A to učení mě bavilo a tou Yamahou jsem vlastně byla, dá se říct, trochu vychovávaná. Tak jsem se pídila, kdo tady Yamahu má. A ta Yamaha zrovna tady byla tak jako ne úplně moc rozvinutá. Hodně se učilo na klávesové nástroje, ale málo se učili předškolní obory. A těm já jsem se chtěla věnovat. To jsou obory od 4 měsíců, od roku a půl, od 4 let. Tam chodí vlastně maminky s dětmi. No a já, když jsem to tady tak začínala, v roce 2002, tak to ještě tenkrát nebyly známé různé takové ty dětské hrátky, zpívánky a moc to ještě nebylo populární, že maminky s malými dětmi někde chodí. Teď je těch kroužků strašně moc. Tenkrát to ještě nebylo tak známé a já jsem chodila po dětských koutkách, různě na nějaké, kde se maminky na hřištích třeba setkávají. To byla trošku díra na trhu, kterou si našla. Ano. A v tu chvíli jsem začala vlastně to rozjíždět tady a měla jsem při tom studiu nějakou 1-2 skupinky. Do těch skupinek chodily děti, které měly 1,5 roku i 3 roky jako do jedné skupiny dohromady. Teď to máme rozdělené tak, protože těch dětí už je hodně, tak oni chodí vlastně třeba jenom, že mají rok až 1,5 roku a chodí do jedné skupinky, jo, že je tam půlroční rozmezí. Ale tenkrát jsem měla málo skupinek, pak jsem už to nestíhala, požádala jsem maminku, která krásně zpívala, v té hodině byla aktivní, jestli by taky nechtěla učit. A pak se to ještě rozjíždělo, další maminka, potom byla Andrejka, Lenka, chodili ke mně do skupiny s dětmi. Takže postupně se nabírali další a další děti a lektoři kolem a maminky přesně. A tatínkové. Ano. Takže se to postupně rozjelo do toho rozměru, v kterém to je ve Zlíně. Dneska. A vlastně v roce 2007 mi pan Veselý, který byl ředitel, tak mi nabídl, jestli bych tu Yamahu po něm nechtěla převzít, že už to vlastně nestíhá řídit z Hodonína. Tak jsem na to přistoupila a vlastně jsem začala podnikat. No, podnikatelka úplně nejsem, jsem spíš ta učitelka, herečka a tak. A prostě tak nějak to jede. Ale zvládnout se to teda dá, protože se to asi musí zvládnout, předpokládám. I když na to člověk třeba nemá úplně buňky na to podnikání. A učím se za pochodu a je takové nějak to nějakým přirozeným vývojem prostě asi funguje, no. A vraťme se k divadlu. Ty jsi členka divadelního souboru Ad hoc, Kočovného divadla Ad hoc. Takže to je takový tvůj koníček, který teda vedle Yamahy. Ano. To je můj koníček vedle Yamahy, který mě teď velmi zaměstnává a zaměstnává hlavně víkendy. Hlavně víkendy v měsíci. Teď to bylo hodně náročné, jezdili jsme vlastně s divadlem i 2 víkendy v měsíci, takže... Tak a ještě máš 2 děti. No, právě. A to by mě právě zajímalo, jak se to dá všechno skloubit dohromady a stíhat, když teda vlastně máš svoji hudební školu, ve které učíš, ve které šéfuješ, potom hraješ co druhý víkend si na cestách s divadlem a ještě máš 2 děti k tomu. No, to je právě trošku oříšek, no, a já se snažím to kloubit, jak se dá. Snažím se tam upřednostňovat ty děti co nejvíc. Takže jsou to, protože to kočovné divadlo, že jo, kočovní herci jezdí po celé republice, tak bereme si tam vlastně svoje rodiny a několik hereček z našeho divadla má děti, takže to je taková vlastně malá školka, která tam vzniká postupně. Ano, to naši nástupci brzy budou hrát v nějaké další hře určitě. No a ještě jsem se chtěl zeptat, protože tvůj manžel běhá orientační běh. Jestli jako spolu nesoupeříte trošku jako o to, co se z těch dětí stane, jestli jsi jako sportovci nebo umělci? My jsme 2 rozumní lidé, snažíme se si vycházet vstříc,
A vidíme na tom našem starším dítěti, na Daliborovi, se už to samozřejmě začíná projevovat. A my u něj teda úplně nevíme. On je velmi hudebně takový talentovaný, že si dokáže hrát na klávesi různé písničky podle sluchu a to manžel vidí a je z toho konsternovaný, nerozumí tomu, protože on to nedokáže vůbec. Mu to vůbec není jasné, jakým způsobem to může to dítě jako podle sluchu zahrát. Na druhou stranu, když má Dalibor sednout na kolo nebo běžet a překonávat různé překážky, je strašně šikovný i na to, takže vlastně nevím, asi to bude takový zpívající orientační běžec, no. Tak to je skvělé. Tak já moc děkuji za rozhovor. Určitě byl inspirativní, hlavně pro vás, kdo máte mnoho aktivit a potřebujete skloubit dohromady, tak vidíte, že to jde. Takže moc děkuji a někdy zase se uvidíme. Určitě. Ahoj. Ahoj, Jirko. Děkujeme, že se díváte, tohle je Piano Talk Show. Pokud se vám rozhovory s našimi hosty líbí, tak je všechny najdete na našem YouTube kanále. A jinak budeme velice rádi za veškeré reakce, komentáře pod videí, můžete nám dávat palce, doufáme, že hlavně ty nahoru. A jinak si zapněte odběr našich videí, abyste žádné nové nezmeškali. Jinak Piano Talk Show je tady pro vás každé druhé úterý.